strana 11 cvičení 2 než se do něho pustíme upozorňuji že jsme na stránce příklady k procvičení a na této stránce vás nechám nejdříve počítat samostatně takže se podívejte tady na zadání přečtěte a vypočítejte přerušte si video máme vypočítáno takže jste počítali co Sčítání, odčítání, buď pamětně nebo písemně, no a vyslovám součet 434 515, tento rozdíl 27 310. Dál si víc ukazovat nebudeme, protože pokud se vaše řešení neschodovalo s tím, co jsem ukazoval, bylo by dobré, abyste si našli nějaká videa v Matýskově matematice, no a to písemné sčítání a odčítání se doučili. My budeme pokračovat dál. Hm? Násobení. Dejte se do práce. Jeden nebo dva příklady. Přerušte video a vypočítejte. Máme hotovo. Řešení. Tak, první součin 105 450. Máte? Bezva. Druhý 142 976. Máte? No, jestli u někoho ne, tak zase najděte si videa a doučte se to. Jdeme na další stránku. Dělení jednociferným. Dělitelem. Tak, přerušte video a počítejte. Tak, popravdě. Kdo vypočítal oba dva příklady? Tak aspoň jeden máme, že jo? Řešení. 5399, pozor, zbytek 5. Druhý příklad. 5861, zbytek 3. Tady už možná těch správných řešení nebude tolik, takže opět doporučuji, podívejte se na nějaké video, kde je všechno tohle vysvětleno. No a my pokračujeme dvojciferným dělitelem dělení. Tak přerušte video a vzhůru do toho. Tady si myslím, že většina z vás asi vypočítala pouze jeden příklad, tak se na to podíváme. První je bez zbytku 414, druhý pozor, zbytek 1121, zbytek 13. Opět nemáme dobře? Hmm takže vyhledat videa, doučit. No a poslední stránka, násobení trojciferným číslem, tak se do toho puste, přerušte si naposled video. A podíváme se na řešení. Tak, první výsledek 102 025, druhý 247 108. Tak kdo prošel celým tímto videem a opravdu poctivě počítal, tak asi zjistil, jak je na tom s písemným sčítáním, očítáním, násobením a dělením. Pokud jste zjistili nějaké nedostatky, nevadí, videí je vždycky hodně.